vie byť tvrdá. Nazdar, soudruzi! Sir, soudru, kapitáne! Rozkazy sa musia plniť. Cestujte v pozoru a idete sa oblíc. Ale sranda musí byť. Prdlaj z pstruzy. Jen se smějte, na mě to neplatí. A láske. Ani bych se nedivila, kdyby začalo zlobit zapalování. Sa rozkázať nedá. Zastav se. Otoč se. Copak je to za vojáka? Vo štvrtok o 21.50 na Markíze.